Ty jsi zmiňovala, že ty kresbičky vlastně odráží nějakou tvojí momentální náladu, když tam zrovna sedíš. Fungují vlastně tím svým způsobem trošku ty tvoje deníčky, takový emocionální. Jo, víceméně jo. Ve chvíli, když si pak projíždím můj Instagram, tak si můžu vždycky vzpomenout na tu kavárnu, na to, jak bylo dobrý kafe a jak jsem se cítila, protože to vždycky vidím v té kresbě, která je opravdu jako odrazem toho pocitu a té nálady to ten den. Co se těch obrázků týče, tak jsem jako negalerijní, že víceméně veškerý prostory, ve kterých jsem měla výstavy do dnešního dne, tak to byly buď prostory, kde nebylo nic a byl to jenom zajímavý prostor a bavilo mě představa tam mít vernisáž, kterou jsem tam jakoby nakonec dotáhla a stělesnila tam jako tu onu vernisáž. No ale potom, jako, když si vezmeš všechny ostatní výstavy, tak všechny vznikaly v kavárnách. Mně se hrozně líbí, že ten obraz žije v té kavárně a nějak ovlivňuje náladu těch lidí, kteří tam sedí. Můžou se koukat na obraz, ale taky nemusí. Můžou tam jít jenom na zkoušku a obrazu se ani nevšimnou. A to je ten skvělý point, který mě to baví. Ve chvíli, kdy jsi v galerii, tak je to prostě striktně, jdeš se koukat na ty obrazy a tečka. Prostě je tam obraz vedle obrazu a jakoby musíš to nějak jako zpracovat a je na tobě jak. Ale ve chvíli, kdy to jsi v kavárně, tak třeba to je tvoje oblíbená kavárna. Chodíš tam, dáváš si tam schůzky, nebo si jdeš jenom číst knížku, nebo si jdeš psát úkol. Ty obrazy tam jsou a i když by ti někdo pak řekl, že tam byla výstava, když tam seděl a ty to vůbec nevíš, tak to je přesně ten point, který mě hrozně baví, že ty lidi si toho můžou, ale nemusí všimnout a neotravuje je to, a ne, nebo jako občas otravují obrazy a někdy jako v kavárně nevydržím kvůli tomu, že tam jsou třeba nějaký takový ty moc super barevný abstrakce a takový jako kousavý věci do očí, tak jako já jsem pak taková vizuálně terorizovaná, snažím se od toho nějak odpoutat a nejde mi to. Ale jako, no, ten point vlastně, jsem takový jako kavárenský malíř, nebo rozčílený. Krásná tečka, kavárenský malíř.